Ostatnim walczy Trinidad and Ska. A je odstartováno první závod. Minulý týden se ho kam nepovedl na žádném kutelně, je dokončený plak. Dneska to vypadá o mnoho lépe. Všechno je rozpořené. Ale bohužel špatně zakleknutý. Je to ta síla na těch prvnících velká. Takže holky to vzdali nakonec. Je to nedokončení útok, tak jak...